na hrací ploše. Bal. Bessonov. Hrad, který je málo u míče poměrně, přestože o něm slyšíme, že má vynikající formu v současnosti. Bal. Bessonov. Pozor na něj. Výborně Mikloško, ale to už nestačil proti kapitánu domácího kyjevského Dynama a byl to Alexej Michajličenko, který ve 32. minutě dává bohužel první branku do Mikloškovy sítě. Vidíte radost domácích fanoušků. Alexej Michajličenko, 32. možná už 33. minuta, 1-0. Byl to Bessonov, který vypálil za hranicí pokutového území. Mikloško neudržel míč a Michajličenko velice snadno dopravil míč za jeho záda. Míč. Jaremčuk. Který se přesunul z pravé strany na levou v tuto chvíli. Bessonov. Stále Bessonov. A je to branka. Je to gól. To je škoda. Vladimír Bessonov šel neohroženě přímo do pokutového území Baníku. Ostravští ho nezastavili a Mikloško byl bezmocný. 54. minuta utkání. Vladimír Bessonov, který neměl podle předpovědí dnes hrát, nastoupil a skóroval. Pochopitelná radost domácích fanoušků. Pokusil se přímo z otočky přihrát, bylo to nepřesné. Rad. Šmatovalenko. Basta, ale Šmatovalenko, Michajličenko. Výborně Mikloško. Neuvěřitelnou situaci zachránil Luděk Mikloško, ale je to branka, je to branka. Litovčenko se trefil ze 16 metrů, to je škoda. Mikloško zachránil neuvěřitelnou šanci Alexeje Michajličenka, aby v zápětí Gennady Litovčenko trefil a Angličanem od tyče dal třetí branku utkání. 34. minuta druhého poločasu. 79. tedy celkem, to je úspěšný střelec Gennady Litovčenko. 3-0.